Ahoj, dobrý den, já vás vítám u další části na matematiku. Tu matiku točíme nějak častěji než technologii a suroviny a zařízení závodu a tohle, finanční gramotnost a podobně. Samozřejmě nebojte se, o to nepřijdete, ale zatím ještě nemám žádný materiály, samozřejmě na suroviny mám materiály, ale na technologii nemám. Ale nebojte se, suroviny zase někdy natočíme. Nebojte se, uvidíme, jak to vyjde. No a my pokračujeme, my jsme četli první části, jsme četli ten první rámeček, teda ten zelený rámeček. A teď tady máme první příklad, teda druhý příklad. Převeďte 1 metr krychlový na hektolitry. Takže tohle to smažu a to je jenom pro zopakování. Na hektolitr na litr krát 100, litr na decilitr krát 10, decilitr na centilitr krát 10 a centilitr na milimetr krát 10. Z mililitru na centilitr děleno 10, z centilitru na decilitry děleno 10, na litry děleno 10 a z litru na hektolitry děleno 1000. To jsem tady ještě zapomněl přepsat. No. Takže to bylo k té minulý. První části té minulé hodiny, neboli výuky. Teď máme další výuku, no a potom, jestli ještě zbyde čas, bych chtěl aspoň zkusit na pár minut ty suroviny. Takže jdeme na to. Takže převeďte 1 metr krychlový na hektolitry. Napíš jenom zkrátku HL. A jaký je správný řešení? No 1 metr krychlový je 1000 decimetrů krychlový a to je 1000 litrů a to přejdeme na hektolitry a to je 10 hektolitrů. Tak to je správné řešení. Dále. Pamatujte, při převádění měr dutých na jednotky objemu přejdeme nejprve dutou míru na litry, pak na krychlové decimetry a případně na opět upravíme. Příklad 3. Převeďte 17,54 hektolitr na krychlové metry. Tady máme řešení 17,54 hektolitru. Převedeme na 1754 litrů a to zase převedeme na 1754 decimetrů krychlových a z toho na 1,754 metrů krychlový. Tak, to je další správný řešení. Tak další. Co cvičení? Co měříme na litry? Co můžeme měřit na decilitry? Co můžeme měřit na hektolitry? Tak to se vás schválně na to zeptám. Dám to pod videjko. A teda ty otázky mi zodpovídejte na YouTube. Dolů pod videjko do komentářů mi tohle ten úkol pište. Takže jaký je to řešení? No, převedeme to. 1 metr krychlový převedeme na decimetry krychlový a to potom převedeme na litry a z litru na hektolitry. Tady to číslo převedeme na litry, z litru na decimetry krychlový a z decimetru krychlový na metry krychlový. Pak to můžeme nějak upravit. Tak, já vám tady napíšu ty otázky na tabuli a pište mi to dolů pod videjko, ale není to povinný, říkám zase, není to povinný. Tady je za prvé, co můžeme, co měříme na litry
co můžeme měřit na decilitry. Za třetí, co můžeme měřit na hektolitry. A čtyřka, vyjádřete v litrech. Tak. Co můžeme měřit, co měříme na litry, co měříme na decilitry, co měříme na hektolitry, vám napíšu na YouTube dolů pod videjko. Nebo tohleto vlastně dělat nemusíme, vlastně tohleto je bytečný, tohleto nevím. Uděláme až to další cvičení. Takže vyjádřete v litrech. Takže až tu čtyřku, mluvám se, to je vlastně jenom přednáška, jenom výuka. Takže vyjádřete v litrech. Tak, vyjádřete v litrech, to je vlastně výuka, přednáška, kdyby to bylo ve škole, tak je to něco jiného. Takže 5 hektolitrů. No. Na litry, takže to je krát 1000, na 5 krát 1000 je 5000. No, to je jednoduchý, rozepište podle vzoru. Aha, Tak to není tak důležité. Tady pak máme dál. Ježišmarja. Ježišmarja, to je nějaký složitý, zbytečně všechno. Zbytečně složitý. No. Teď jsou další příklady, a ty jsou pro vás úplně zbytečně složitý na přednášku. To asi byste nepochopili. Já to chápu, já tomu rozumím, ale vy byste tohleto asi nepochopili. 425 hektolitrů plus 250 hektolitrů. No. Tak to byste asi, já to chápu, ale vy byste to asi nepochopili. Takže to nic. Já aspoň zapíšu další hodinu, jo? Já aspoň zapíšu aspoň další hodinu. Takže kde pak to máme? Pardon, že mě to nevidíte, tak já si to otočím. Já udělám docházku. Za tuhle tu hodinu docházku, tak jestli jste tady všichni, takže kde pak to máme, školní docházka, tak. Takže napíšeme si zase datum 27.4.2023. Dáme si to zase na střed, zadáme zase na střed. Stučníme a zase to trošku zvětšíme. PE1. Dáme to zase na střed. A zase to zvýrazníme a zase si to trošku zvětšíme. A teď konci to obor, to už tady nemusíme psát. Ročník. Práce, matematika, převody, vody, objemu, kapalin, cvičení. No. Jo, jenom tady doučím. Takže omluvení. Takže omluvení. Omluvení.
Myslím, že jste tady všichni. Že omluvení. Takže ty tady jsi. Takže omluveno, ten tady je, ten tady je, ten tady je, jste tady všichni, takže vám dám o, jakože máte omluveno, že jste přítomní. Takhle jenom odznačíme. Jste přítomní. Ne, to je nula. No to je jedno, tak napíšu o, jako omluv. Maria skočil. Jste tady všichni, pokud divu. Tak, jste tady všichni, tak. Výborně. Teď to jenom takhle dáme. Takže to je práce ve třídě, omluvení. Tak, ročník to je první. To zase trošku zvětšíme asi. Tak, ať je to vidět. Tak, a je to soubor, uložit jako procházet. Uložíme to na plochu, uložit, ano, tak, máme zapsáno. Vy jste tady všichni a dneska práce ve třídě je matematika převody objemu kapalin cvičení. No, ale tady všechny ty cvičení, co jsme teď dělali, jsou docela složité. Tak nevím, co bychom tak mohli tak dělat. No všechny cvičení, to už jsme všechno tady probrali, tady ty další cvičení jsou zbytečně pro vás složitý, já tomu rozumím, já to umím, ale nevím, jestli byste to na přednášku, jestli by to šlo nějak vysvětlit. No tady už je měřítko mape, ale to už máme přeci na to, už na zítra. To nemám ani naštudovaný a to si musím naštudovat. Takže to by asi stačilo. Takže to máme, no a nyní si zapíšeme na suroviny, jo? Takže si jdeme zapsat na suroviny. Takže si napíšeme další datum. 27.4.2023. Zarovnáme to na střed. Kde pak to máme zrovna, ne, to je tady takhle, označit, to zvětšíme, píšeme PE1, PE1, dáme to zase doprostřed, takže na střed, zase si to zvětšíme, tak, teď všichni tady jste. Takže to tady to, práce ve třídě, napíšeme suroviny pekaře, jaký téma dáme, všichni tady jste, takže to je super, a jaký dáme téma, takže vítejte na další hodině. Vítejte na další hodině suroviny, technologie dáme, až budu mít materiály, jak jsem říkal, těma materiály jenom na tohle. Zelenina to až ve druhém ročníku, ovoce nevím, to jsme probírali, a ne úplně tak doprodrobná. Houby to jsme nebrali, luštěniny to až ve druhém ročníku, obiloviny jsme probírali, mouku a krupici. Těstoviny to už je až ve druhém ročníku. Chléb, pečivo, to jsme začali brát. Jemné pečivo, to jsme si říkali. Vady chleba a pečiva, to jsme si probírali minulé hodinu. A teďko nyní kypřící prostředky, tady si napíšeme z téma. Kypřící
prostředky. A vejce nevím, kdy se berou vejce. Vejce myslím, že taky v prvním ročníku. Mléko, mléčné výrobky, to se probírá. Tvarok, sýry, nevím, to asi myslím, že ne, nevím, jestli sýry. Tuky, ano, ty se probírají. Cukr, med, umělá sladidla. Koření, ano, to se probírá. Čaj, káva, to se všechno probírá, ano. To se probírá a to už je pak všechno. Takže takhle z toho označíme. Označíme tak. A máte to tady všechno omluvený. Ale měl bych teďko napsat ještě předměty, že jo, předměty. Teď bych měl napsat ještě předměty. Předměty, že bych měl ještě napsat. Předměty, tady napíšeme matematika, tady napíšeme matematika a tady budou suroviny. Tak, teď to dáme všechno na střed, tohle dáme, jo, to je na střed a teď si to označíme jenom takhle a trošku to zvětšíme, tak, takhle. Tak to by šlo, omluvený to máme, teď budu zapisovat předměty, práce ve třídě, omluvený, ročník, obor, jméno, žáka, žákyně, třída a datum. To bude všechno, co budu zapisovat. Ne. Mám to všechno? Jo, mám. Dobrý. Uložit, procházet, uložit, ano a máme to tak. Že to bysme měli a nyní si dáme kypřící prostředky a její význam, takže nyní s omlouvám a kameru si přebírám. Jo a ještě vydržte, já se půjdu ještě napít, pro vás to bude vteřina, takže to je vše zatím. Já jsem hnedka tady. Tak já jsem říkal, že to pro vás bude hned. A nyní si dáme kypřící prostředky, pak si dáme, myslím, že vejce by se mohly stihnout. Mlíko nevím, uvidíme. Plus necháme na příště mléčné výrobky nás, takže co nás teďkon čeká v surovinách ještě do konce roku. Kypřící prostředky probrat, vejce, mléko a mléčné výrobky, mléčné výrobky a druhy, máslo, tvaroh, potom nás čekají tuky, cukr, med, umělá sladidla, potom pobuzující pochutiny, to je koření, pak nás čeká čaj, káva, kávové náhražky, kakao a čokoláda, ostatní pochutiny a to je všechno. Jateční masa to už my neprobíráme, to už je kuchařina. Takže nyní si dáme kypřící prostředky a to taky trošku zvětšíme. Tak. A tohle to asi trošku posunu. Tak, tohle. Takže kypřící prostředky jsou přípravky, které se přidávají do těsta, aby se zvýšila jeho porovitost a tím i objem křehkost pečiva. Kypřené pečivo je lépe stravitelné. Droždí. Droždí si vyrábí z melásy. Kvalitní droždí má světlé žlutou barvu, příjemnou vůni a mírně nakyslou chuť. Droždí obsahuje bílkoviny, vitamin, nebo to je mléčná bílkovina. Sušené droždí se získává sušením pekarského lisovaného droždí při teple 100 až 110 stupňů Celsia. Použití droždí v kuchyni. Droždí se používá ke kypření těs do polévek a do pomazánek. Vady droždí. Změna barvy, vůně
a konzistence drobení a sesychání. Skladování droždí. Prostory mají být větratelné, čisté, tmavé s teplotou od 4 stupňů Celsia do plus 14 stupňů. Chemické prostředky. Uhličitam anonymum, neboli cukrářské droždí, je bílý prášek, který je cítit pod špavku. Používá se ke kypření sušenek a některých křehkých těst a perníků. Kypřící prášek do pečiva. Je bílý jemný prášek bez pachu, nesmí být navlhký nebo při vlhnutí proběhne chemická reakce a prášek je bezcenný. Kypříme jim křehká třená palačinková a piškotová těsta a některé druhy perníku. Používáme jej také ke kypření houskových knedlíků. Kypřící prášek do perníku. Je kypřící prášek přídavkem koření, používaný ke kypření perníkového těsta. Jedlá soda. Se používá ke kypření jemného pečiva a perníku. Skladování chemických kypřících prostředků. Uchovávají se v suchu a v chladu a v uzavřených nádobách. Ke kypření těsta se také používá vaječný bílek neboli sníh. Ke kypření piškotového těsta na kypu sodovka, sodová voda na houskové knedlíky a alkohol rum koblihy. Vejce, nové téma, složení a význam vajec. Z hlediska výživy patří slepičí vejce vedle mléka a masa nejhodnotnějším potravinám. Vejce obsahuje plnohodnotné bílkoviny, tuky, sacharidy, minerální látky a vodu a vitamíny. To jsou ty základní živiny. Nejdůležitější fosfor, vápník, železo, vitamíny obsažené ve vejcích A, D, E, K a vitamin B2. Vaječné žloutky obsahují také cholesterol. Tu, který může při nadměrném příjmu způsobit lidskému organismu zdravotní problémy. Žloutek obsahuje vitaminy rozpustné ve vodě a i v tuku. V bílku jsou pouze vitaminy rozpustné ve vodě. V současné době jsou oblíbená krepelčí vajíčka pro vysoký obsah minerálních látek a vitamínu. Struktura vajec. Vejce tvoří skořápku, blánka, vzduchová bublina, řídky a hustý bílek a poutko a žloutek. Použití v kuchyni to nás nezajímá, to je pro kuchaře, ale vaječné výrobky ano. Já se k tomu asi sednu, to bude asi nejlepší. Tady zbytečně nestojím. Tak, vaječná meláž. Je dokonale promíchaná směs bílku a žloutku. Zmražená vaječná hmota, směs vajec, která se zmrazí. Sušená vaječná hmota získává se rozprašováním obsahu vajec do prostoru s horkým vzduchem. Sušený vaječný bílek, sušený vaječný žloutek používá se v cukrárnách. Kombinované vaječné výrobky, konzervované vaječné pomazánky, paštiky, vejce v kombinaci s masy nebo jinými potravinami. Jakost a třídění vajec. Ke konzumních účelům na trh dodávají vejce čerstvá a chladírenská, konzervovaná plynem a prasklá vejce křápky s neporušenými blánami pod skořápkou. Třídění a značení vajec. Vejce rozlišuje do tříd jako a čtyř hmotných skupin. Dodavatel má povinnost vyznačovat na obalu minimální trvanlivosti vajec, která je 28 dní ode dne třídění a dalšími údaji podle stanovené normy. Slepičí konzumní vejce jsou podle jakosti děleni do první a druhé třídy jakosti označované A a B. Čerstvá vejce extra A smí být tříděna nejpozději třetí den po snášce a nabízena pouze 7 dní ode dne třídění. Čerstvá vejce A tříděna nejpozději čtvrtý den po snáčce. Vejce B nesmí být označována jako čerstva. Vejce třídy A a extra A
jsou dále třídy podle hmotnosti XL, velmi velká na 73 gramů, L velká 63-75 gramů a M střední 53 až 63 gramů, S malá pod 53 gramy. Vejce třídy B nemusí být hmotnostně tříděna. Vejce se označí na skořápce podle jednotlivých druhů červenou značkou tvaru kruhu nebo oválu, která je nestíratelná, varu vzdorná a zdravotně nezávadná. Skladování vajec. Vejce je třeba skladovat v chladu a temnu. Je nutné vyvarovat se větším teplotním výkyvům, neboť se vejce orosí a snižuje její trvanlivost. Vejce neukládáme do vlhkého prostředí a do blízkosti aromatického zboží, protože mohou přijímat nevhodné pachy. Vejce se musí skladovat při teplotách plus 5 až plus 18 stupňů Celsia. Během třídění manipulace a dopravy nesmí teplota klesnout pod 5 stupňů Celsia pod plus 5 stupňů Celsia. Vejce se uskládají špičkou dolů. Na trh se vejce dodávají ve spotřebitelském balení do 30 kusů a velkopotřebitelském balení na 30 kusů. Vady a nákazy vajec. Vady vajec. Poknutí z kořápky, vysychání vajec, řídnutí bílku, zkažená vejce při dalším skladování, biologický rozklad třetí nevhodného pachu. Přestože jsou vejce obalená s kořápkou a budí dojem neporušenosti, mohou obsahovat bakterie, zavinit také i hromadné nákazy s onemocněním salmonelóza. Ochranou proti těmto nákazám je důkladně kuchyňské zpracování vajec, vaření, pečení, smažení. Pozor! Úzkostlivě dodržujeme všechny technologické postupy, hygienické podmínky při vytloukání a při zpracování vajec, bílku a žloutníku i při expedici hotových krémů, náplní, zmrzlin, aby nedošlo k nákaze. Mléko a mléčné výrobky. Mléko je jedno ze základních velmi důležitých potravin. Mléko je výměšek mléčných zlás savců v době laktace, tedy kojení mláďat. Pro zpracovávání se používá mléko kravské, kozí a ovčí. Do prodejen přichází pouze mléko kravské. Mléko obsahuje zejména bílkoviny, tuky, mléčný cukr nebo laktózu, minerální látky, vápník, hořčík, draslík, zinek, měď, selen, menší množství železa, chloru, manganu a jodu a vitaminy rozputné ve vodě B1, B2, C i vitaminy rozputné v tucích A, D, E, K. Obsah vitaminů v mléce je závislý na tom, čím jsou dojince krmeny. Bílkovina kajsen dává mléko bílé zbarvení. Vysražení kajsenu je základní postup při výrobě zakysaných výrobků tvaru a všech typů sýru. Čím je nám mléko prospěšné? Mléko je hlavním dodavatelem vápníku. Dostatek vápníku je prevencí proti řídnutí kostí a osteoporóze. Mléko a mléčné výrobky jsou pro člověka hlavním dodavatelem minerálních látek. Konzumace mléka podporuje obranný schopnost organismu proti infekcím. Velký význam pro zdravou výživu mají zakysané mléčné výrobky. Působí velmi příznivě na střeva i udržení vyrovnané hladiny cholesterolu. Druhy mléka. Na trh se dodává mléko čerstvé, mléko s prodloužením trvanlivosti 7 až 10 dnů, trvanlivé 2 až 3 měsíce a mléka ochucená, kakaová mléko, mléko s ovocnými přísadami nebo aromaty, mléka obo, hacená vitamin nebo přídavky mléčné bílkoviny. Základní druhy konzumního mléka. Odředěné mléko, nízkotučné mléko, polotučné mléko, plnotučné mléko a selské mléko. Odředěné mléko má tučnost nejvýše 0,5%. Nízkotučné mléko obsah tuku do 1,5%. Polotučné mléko s tučností 2%. Plnotučné s obsahem tuku 3,5% a selské mléko s minimálním obsahem tuku 3,5% až 4%. Ošetření mléka. Mléko po nadojení se musí pečlivě ošetřit, litra se cedí a okamžitě se chladí. Potom se v mlékárnách
čistí a odstraňováním či filtrací. Upravuje se obsah tuku a pasteruje se. Pasterace je zahřívání mléka na určitou teplotu 82 stupňů Celsia, aby se zničily bakterie mléčného kysání. Egalizace mléka je úprava obsahu tuku převážnou částí konzumního mléka, tvoří pasterované mléce se pohybuje okolo 0,5 až 3,5%. Homogenizace mléka, tukové kuličky jsou roztříštěny pod tlakem přes jemná síta, tak zůstane rozptýlený a nevystupuje na povrch. Vady mléka, zakysnutí, kovová příchuť. Mléčné výrobky, druhy výroba a použití. Kysané mléčné výrobky. Pro výrobu kysaných mléčných výrobků se používá mléko plnotučné, polotučné, ale i otředěné. V zahraničí, ale i u nás jsou vyráběny kysané výrobky i z mléka jiných druhů zvířat, kozího, ovčího a buvolího. Druhy kysaných výrobků. Kysaná smetana obsahem tuku 40 až 40%, kysané podmáslí, člené podmáslí, acidol, mléko, bioxid, kefír a jogurty. Matsum je kysaný mléčný výrobek z kravského nebo buvolího mléka. V Turecku má název mazun. Podobný výrobek je kumis, zkvašené kobylí mléko, pocházející z Asie i zkvašené syrovátka ovčího mléka, které se na Slovensku říká žinčica. Mléko zahuštěná a sušená. Jsou to mléčné výrobky, u kterých se zvyšuje trvanlivost, dosahuje snížením obsahu vody, případně přidáváním cukru jiných příměsí. Zahuštěné mléko, kondenzované mléko, slazené a neslazené, speciální druhy zahuštěných výrobků, například slazené kondenzované mléko s kakem, pico, freddo krémy, slazená kondenzovaná smetana a jesenka. Sušené mléko je plnotučné a polotučné, odtučněné, nízkotučné nebo různě upravované. Výrobky jejich základním je sušené mléko, například bikava malkako. Sušené mléka pro dětskou výživu je Sunar, Lacton, Evico a Feminar. A já tam jenom Sunar. Smetana. Smetana se získává odstředím mléka a je dodávaná na trh s tučnou 12% až 33%. Nabízená je rovněž zakysaná smetana, zaučená slazená smetana. Je senka, která má obsah tuku 12 až 40%, kávová smetana, kapucínek. Sušená smetana je vhodná do kávy a jiných nápojů, přidává se do polévek a omáček a podobně. Máslo. Máslo se vyrábí sloukáním pasterované smetany. Vedlejší produkt při výrobě másla je podmáslí. Druhy másla. Výběrová másla, čerstvá másla, máslo se smetanovým zakysem, stolní máslo, máslo se snížím obsahem cholesterolu, například zlatá hana AB máslo. Vady másla. Hořká chuť, kyselá a žlouklá chuť, plíšeň, máslo může mít porušený obal, prošlou záruční lhůtu, nedostatečné označení. Tvaroh. Tvaroh se vyrábí z pasterovaného mléka, které se po vysražení zbavuje syrovátky a listuje se až 25% obsahu sušiny. Podle konzistence rozlišujeme tvarohy tvrdé a měkké podle obsahu tuku, tvarohy tučné, potučné a netučné. To v kuchyni nás nezajímá. Sýry taky ne, to nás taky nezajímá. Tuky. A víc už asi dneska nestihneme. Tak poslední dáme tuky a víc už asi dneska nestíháme. Uvidíme, kolik točíme minut. No 34, takže to už víc nestihneme. Tuky, význam druhy tuku. Tuky mají nejvyšší energetickou hodnotu ze všech potravin. Tuci jsou rozpustené vitamíny A, D, K, A, D, E, K. Tuky jsou bílé, čiré, žluté nebo i žlutozelené. Někdy jsou bez vůně, jindy mají charakteristickou chuť a vůni. Máslo, sádlo, panenský olivový olej, seznamový olej a podobně. Přepálením tuku vzniká zdraví škodlivá látka akrolein. Druhý tuku.
Podle původu tuku dělíme na živočišné a rostlinné, podle konzistence tuhé, mazlavé a tekuté. Živočišné tuky. Tuky jatečných zvířat, vepřové, sadlo, hovězí, skopový lůj se získá spod kožních tukových vrstev. Máslo se vyrábí sloukáním smetany husí a kachní sadlo se vypéká při pečení drůbeže. Rybí tuk získáme při zpracování ryb, je velmi cenný pro obsah vitaminů a dalších látek. Rostlinné tuky. Rostlinné tuky se získávají ze semen plodu a dužiny rostlin. U nás se zpracovávají na olej tyto olejnaté suroviny. Řepka, olejka, slunečnice, podzemnice, olejna, hořtice, mák, soja, len a podobně. Z nich se z dalších surovin vyrábí náš tukový průmysl, jedlé oleje, stolní margarin, stužené pokrmové tuky a další výrobky. Dovážené druhy tuku. Olivový olej, ořechový, sezamový, světlicový a tak dále, které nachází uplatnění v naší kuchyni. Zvlášť cené pro zdraví. Protože to video skončilo, tak skladování tuku. Tuky skladujeme ve skladech s nižší teplotou nebo v kladírnách. Sklady musíme být čisté, suché a bez cizích pachů. Vůni dobře větratelné, bez přítomnosti slunečnicového světla. Na znehodnocování tuku má nejvyšší podíl světlo, nevhodná vlhkost a teplota vzduchu. Vady tuku. Žluknutí, plíseň, pach vody a obalu. No a cukr si necháme na jindy, takže jo. To by pro dnešek mělo být vše, nevím, proč mi to seklo to video. To by pro dnešek mělo být vše. Děkuji, že sledujete moje videjka, nezapomeňte dát like, odběr, zvoneček a komentář. Aby vám první videjka už neunikly, je krásně. Tak běžte ven, pokud možno. To by bylo pro dnešek vše. Děkuji vám za pozornost a u další přednášky se vás budu těšit. Musím to videjko dát zase dohromady. Se vás budu těšit. Příště mějte se hezky. A tak ahoj, mějte se hezky, čau.